Napajedla leží na pomezí tří regionů, Valašska, Slovácka a Hané. V roce 1998 byla část města prohlášena památkovou zónou, jejíž součástí je i řada kulturních památek. Ani o prázdninách Napajedla nezahálí a nabízí mnoho způsobů kulturního i sportovního vyžití. Napajedla jsou nádherné historické a živé město. Koná se tu spousta kulturních akcí během celého roku. Například přes léto můžete navštívit moravské chodníčky a určitě bych vás pozvala na projížďku nebo lépe řečeno plavbu po Baťově kanále na lodi, nebo se můžete projet na kole nebo koloběžce, kterou si zapůjčíte přímo v Napajedných podél Baťova kanálu. Baťův kanál je historická vodní cesta v délce 52 kilometrů, která spojovala Otrokovice s Rohatcem. Částečně vede po řece Moravě a dále uměle vyhloubenými kanály s řadou pohyblivých jezů. Milovníci architektury mohou navštívit muzeum s aktuální výstavou Legenda Miroslav Zikmund, která potrvá až do 12. srpna. Pokud byste rádi poznali přírodu v okolí Napajedel, udělejte si po červené trase vycházku na vrch Makovou, kde je krásný výhled na Napajedla, nebo si udělejte piknik nad kopcem Kalvárie. Milovníci folkloru si nesmí ujít 18. ročník setkání Moravské chodníčky. To se uskuteční 10. a 11. srpna. K prázdninám také neodmyslitelně patří letní kino, které už druhým rokem ožije v areálu nového kláštera v Napajedlích.